Tady Radžiš, já vás srdečně zdravím. A musím říct, že se mi tak trošku vždycky zlepší nálada, když si sednu před kameru. A je to jako, kdybych otevřel dveře svým přátelům a pozval je k sobě domů. Takže vítejte u mě. A jsem rád, že jste tady. A dneska se setkáváme pod tématem To je skandál, což je nový pořad. A já už jsem ho chtěl publikovat předtím, nicméně víme, proč jsem na chvilku šel do ticha. Je to za mnou. A otevřel jsem pro vás také nový proces, takže už víte, že jsem se vyloupnul zase nad hladinu. Já mám tady své kartičky. To jsou naše společné kamarádky. Tarot pana Rohlíčka, hvězdné poselství a podíváme se na to, co ten skandál je. Tak já si tady karty budu chvilinku míchat. Doufám, že to tady mám nějaký. Tak, jdu míchat. No jo, dlouho jsme se neviděli, co? Dlouho. Já jsem si mezi tím, chtěl bych říct, odpočinul a byl to docela proces, přátelé. Ale teď jsem odpočatý, i když jsem takový jako... No jo, pro mnohé z vás... No, takhle to je domněnka. Já si jenom myslím, že před Vánocema tak jako zpomalujete. Já naopak jako ke konci roku vždycky zrychluju. Takže mě čeká poměrně dost práce. No. Tak, to je skandál. No, že nám tady karta věže. A druhá karta zamilovaných. Tady. A jejda, se nám to tady obrací. Všechno najednou. Dobře. A sluníčko. Sluníčko půjde sem. A poslední spravedlnost. To vypadá docela, přátelé, silně. Chtěl jsem říct slibně, ale silně, protože jsou to všechno karty a velké arkány. Poslední kartičku si nechám na posled. No, tak co je ten skandál? No, skandál je, zřejmě, já se na tu kartičku budu teď chvilinku koukat a budu se na ní ladit. Skandál je, že se ještě držíte toho starého, ještě jste se nepustili. Vy se tam třepete jako ten pan Rohlíček na vrcholu té věže. A ne se pustit. Dokud to jde, tak tady nahoře vydržím. Co na tom, že mě zabije za chvíli blesk? Co na tom, že tam již spadne? Já tady prostě ještě budu. To je skandál, přátelé. Ježiši, to mě pobavilo. No jo, tak vy se tam takhle držíte zuby nechty, jo. Já vám něco řeknu, já jsem tuhle uvažoval, že bych vlastně mohl teoreticky do balíčku tartu pana Rohlíčka přidělat ještě jednu. A to je ta věž, do které už ten blesk uhodil. Ale tadyhle je to právě ten moment před, než ten blesk uhodí. Vy už víte, že uhodí. Vy to víte. A stejně tam jste. A říkáte si, nemám na výběr. Jakože nemáte na výběr. No, tak jo, no, když říkáte. Ale já tomu rozumím. Já musím říct, že ten můj proces, který jsem teď procházel, je tomuhle velmi, velmi podobný a proto se tak směju. A já jsem tady vzýval všechny svatý přátelé. Možná, že budete v dohledný době taky. Ale jak říkají karty, ono by to šlo zjednodušit a to nám ukazuje tady karta zamilovaných. A vy říkáte, že nemáte na výběr a karta zamilovaní říkají, ale že máte na výběr. Buď můžete zůstat tam, kde jste, anebo můžete odejít.
Jednoduchý. No ne, tím se to docela dost jednoduší. Ale vy tak nějak čekáte, že to někdo rozhodne za vás, že to nějak jako vyplyne vlastně, že tam buď zůstanete a vy se můžete rozhodnout, to je velká úleva, to je velká úleva. Už jsem v klidu, když jsem se rozhodl, tak jsem v klidu, už nejsem dokonce ani hysterický. Ježišmarjan. Čemu věříte? To nám ukazuje tadyhle karta toho sluníčka. Čemu vy věříte, no? No jo, no. Že budete mít dost energie. Že to bude OK, že se to zlepší, že prostě se to dá vydržet a když to vydržím, tak to bude určitě dobrý. No, no, no tak když tomu věříte. A možný výsledek, přátelé, k tomu se teprve dostaneme. Nicméně, a nebo jo, teď mi chodí, že tohle je možný výsledek. Spravedlnost. Bude to spravedlivé. Už se nebudu smát. Už jsem veselý dost. Spravedlnost. Možný výsledek. No, nový řád. Prostě vznikne nový řád. Když spadne stará věž, no tak prostě vznikne nový řád. Nejdřív to bude jako chaos, ale z toho chaosu povstane nový řád. Prostě co dáte dohromady. Tady si sezbíráte kamínky, tady si sezbíráte střípky, tadyhle zasázíte kytičky a pojedete od znova. Spravedlnost je trošku studená, trošku chladná, není moc příjemná. Tak je to boží spravedlnost, ta, která vlastně bourá tu věž. Já musím pokorně přijmout to, že nebesa chtějí pro mě něco jiného. Z toho mám trošku tak jako tíseň. Dobře, když teda víme, jaký je možný výsledek, tak se podíváme na to, jak by to šlo. Jo? Jak by to šlo? Jakože, jak by to šlo? Jak by to šlo? Takhle by to šlo, říkají karty. Potřebuješ ulehnout do hrobu? Ty nám dávají dneska ty karty, co? Potřebujete ulehnout do hrobu, přátelé? No, to je otázka. Můžete dělat ještě mrtvý. Můžete dělat, že máte hlavu v písku, můžete dělat, že se nic neděje, že není potřeba udělat změnu. Můžete dělat, že je všechno OK, v pohodě, nic se neděje, anebo už můžete taky bouchnout do stolu. Tak podívej se, já jsem ti řekla, že když to bude takhle, že teda s tebou nebudu. Nebo. Tak jsem vás požádala o přidání. Nic? Tak jo, mějte se hezky, naschledanou. A já to dávám do roviny těchto z těch jednoduchých příkladů. Není to o tom, že bychom měli druhým vyhrožovat, to v žádném případě. Tady to je konstatování, že když už ta situace trvala hodně dlouho, je už neúnosná, což říká ta karta věže, no tak prostě udělám rozhodnutí. Nenechám o sobě rozhodovat, protože tím vytvářím tu tíseň. Čekám na to, že to někdo rozhodne. A vlastně to houstne a ta věž se pak začíná takhle třást a pak spadne. Takže pokud je tu možnost něco změnit, změňte to. Jo. Čas, kdy ulehnete do hrobu, ten teprve přijde. Tentokrát to není. Já sám jsem rád, že jsem z něj pomalu vylez. Tak jo. My se uvidíme příště. A doufám, že už to bude trochu v jiný energii.